půjdeme dál. Pojď si to jako na to pózy, ahoj. No, to na to stojánek, ne? No, ty to taky půjdeme dál, Kaje. To je zabavení, to je zabavení, Haje. No, to je pěkný. To náramek. To mi to bude slušet. To je prstýnek, to není náramek. A jaký potřeba náramek? To jako hodinky se dává náramek, víš? Tak já tu Haje nekam. Kam nejde. A buk. Jonáš má skleněný zadek. Tady tak to okéň také to seká. A také to se to tosí. Tu jsou to